U nás v Píští probíhá každoročně vítání občánků, nových občánků naší obce Píšť. Setkáváme se s nimi každou neděli. Probíhá to ve dvou etapách. Letos vítáme zhruba 16 dětí, které přivítáme při tom slavnostním aktu do naší obce Píšť. Připravujeme pro děti společně se Sborem pro občanské záležitosti krátký program, také vystupují děti z mateřské školy. Jsme rádi, že toto setkání s našimi nejmladšími občánky probíhá u nás a také motivujeme rodiče usnesením Rady obce Píš, které je stále v platnosti, a to, že každý občánek prvorozený obdrží od nás 1000 korun, druhorozený 2000 korun a tak dále, takže vlastně i vyzýváme k nějakému dalšímu boji mladé páry. Slavnostní akt vítání občánků zahajujeme o 9:30 v obřadní síni obecního úřadu u nás v Píšti. Po slavnostním uvítání a projevu vystupuje s krátkým programem žactvo z mateřské školky a celý akt je doprovázen hudbou a zpěvy místní scholy v Píšti. Co se týče porovnání přibývajících nebo ubývajících dětí ve stavech občanů, můžeme říci, že se nám rodí zhruba každým rokem okolo 18 až 20 dětí, takže je to asi tak stejné, takže obec Píšť nebo občané obce Píšť nevymírají, ale držíme se zhruba na počtu obyvatel 2110.